Tak já zdravím všechny. Jo, nevím, jestli, když tak nějaký, jestli mi dáte nějaký feedback na hlasitost, jestli to takhle dobrý, nebo super, díky moc. Mé jméno je Martin Bok. Já vám si všem poděkovat, že jste tady, i když už je vlastně tohleto poslední přednáška uzavírací. A já pracuji ve společnosti Altlift, o které už jste tady, doufám, slyšeli. A věnuju se především návrhu a tvorbě Tokenomic. A v Altliftu jsme vlastně přišli s nápadem založit naše Altlift Gaming DAO. A proč právě herní DAO? Takže my v Altliftu věříme, že utility NFT, to znamená NFT, které mají nějakou funkcionalitu mimo tomu, že existují jako zápis na blockchainu, že mají smysl a že ten smysl se právě nejlíp projevuje v současné době v různých herních projektech. Já vás tady úplně nebudu přesvědčovat týhletý krátký prezentaci o tom, že herní NFTčka mají smysl. O tom už se tady snad uspěli jiní, jako například Edward, který mluvil před chvílí, nebo Tomáš, který tady sedí, anebo Honza Polák, který mluvil o Sorare. Tu Sorare kartičku právě můžete vidět Lionela Messiho. Další důvod, proč jsme se rozhodli vytvořit herní DAO, je, protože v Altliftu jsme vlastně herní komunita. Všichni tam máme rádi hry a gamifikaci všeho možného. A nemyslíme si, že jako hry a hry někam jako odejdou. Herní průmysl konstantně roste, poslední hry a ten potenciál tam je. Co ale nechceme dělat, je nechceme cílit na Filipínce a grind hry. A spousta her, které vznikají dneska na blockchainu, jeden příklad, největší hra za všechny, Axie Infinity, tak můžou působit. Jsou to hry, které ta play to earn část vlastně přetlačila tu herní část a lidé tu hru nehrají už proto, že je baví, ale proto, aby vydělávají peníze a vznikají vlastně takový v uvozovkách jako lidský farmy na farmění odměn z té hry. Nejčastěji jsou to ty Filipínci, proto je tady zmiňuju, jo, ale například i před NFT érou hra World of Warcraft, nejhranější hra jednu dobu, tak v Číně existovaly ty LAN kafe, kde lidi prostě farmili, dokonce i ve vězení tam nutili lidi farmit ty herní odměny a prodávat je. Tak na to my necílíme, my chceme cílet na hry, které jsou zábavné, a kde má hráč vlastní možnost svojíma znalostma například fotbalu nebo svojí strategii například Gods Unchained sestavit nejúspěšnější balíček a vyhrávat. A poslední důvod je samozřejmě, že jde o dynamický trh. Dennodenně vznikají na různých blockchainech nové NFT hry, většina jich upadá, protože nejsou úspěšné, ale těch pár, který se vlastně prorazí, tak je tam velký potenciál na zhodnocení. Tady je vlastně náčrt toho našeho schématu DAO. Vlastně investoři budou vstupují s fondem, v čele s Altliftem, do toho herního DAO, které je tokenizované, k tomu se za chvilku dostanu. A ten majetek toho herního DAO je potom rozdělen mezi herní projekty, které spravují takzvaní naši, my jim říkáme, experti. A ty tím hraním zhodnocují, nebo nešťastným hraním znehodnocují vlastně hodnotu těch tokenů a toho dá. I vidíte nějaký projekty, vlastně já bych řekl, že v současné době naše vlajková loď je to Sorare, o kterým mluvil hodinu Honza Polák, takže kdo jste tam byli v tom sále, tak víte, o co jde, ale snažíme se vybírat hry, které osobně věříme, že mají potenciál. Jak to DAO vlastně funguje? V tom DAO se nacházejí vlastně tři entity. Jsou investoři, to znamená někdo, kdo vlastní nějaký podíl na tom DAO. A potom je manažer DAO, která je vlastně klíčová osoba v tom DAO. To DAO vlastně není úplně decentralizované v tom způsobu, jako můžete vidět hodně DAO, že se dá hlasovat o všem. My jsme se rozhodli touhle cestou najít, protože by to mohlo být chaotický a nedalo by se to legálně dobře ukotvit v nějakých jistotách, kterých my tam chceme mít. To znamená, že držitel toho DAO tokenu volí manažera DAO a ten manažer je ta klíčová osoba, který rozhoduje o přerozdělávání těch zdrojů v rámci toho DAO, schvaluje nové investice do toho DAO, vybírá vlastnoručně ty experty a nové projekty, do kterých to DAO bude investovat
ale na konci dne je to pořád DAO a vlastně tu klíčovou moc mají ty držitelé těch tokenů, které mohou vlastně vetovat každé rozhodnutí toho manažera, to znamená, je tam vlastně negativní hlasování, to znamená, držitel toho tokenu nemůže sám přijít s tím, že má vlastního experta nebo vlastní hru, to nejde, ale může negativně zastavit špatné rozhodnutí toho manažera. A samozřejmě držitelé těch tokenů můžou kdykoliv toho manažera dál odvolat a pokusit se prosadit, koho chtějí. Takže v tom mají tu absolutní moc. Aby tenhle systém vlastně fungoval, tak ty jednotliví experti jsou vázaný smlouvou a operují podle podmínek toho DAO. Teď jak fungují ty DAO tokeny? Jak už jsem zmínil, ty DAO tokeny reprezentují podíl vlastnictví na DAO a vlastně ty práva jsou vázaný na ten token. Hodnota toho tokenu se odvíjí od současné hodnoty DAO projektu, to znamená, pokud se expertům daří, hodnota roste, pokud se nedaří, hodnota klesá, tam asi není třeba nic vysvětlovat. A ty emise nových tokenů probíhají vždycky tak, když vstoupí vlastně nový investor do toho DAO, tak pokud to manažer odsouhlasí, tak proběhne emise nových tokenů. Ta výhoda, proč to tokenizovat, je, že je to likvidní, auditovatelný na blockchainu a je to jednoduše převoditelný. To znamená, nic nebrání investora udělat si nějaký over-the-counter deal a ty tokenu někomu přeprodat, protože ty práva jsou vázané na ten token, tak to ničemu neškodí. A co je pro nás ještě důležité, my se snažíme ten projekt budovat tak, aby to bylo plně auditovatelné kvůli daňovým a dalším problémům. Ten token je samozřejmě zároveň governance token, jak už jsem zmínil, lidé mají hlasovací právo, držitele toho tokenu, a pokud už nikdo nechce se podílet na tom DAO, tak může ten token poslat na smart contract adresu, kde se ten token spálí, a v té současné hodnotě toho tokenu dostane naspátek fiat v podobě stablecoinu. No a teď je tady ta nejzajímavější část, protože když máte desítky her napříč různýma blockchainama s dynamickýma NFTčkama, které nejsou úplně likvidní, jak teda budete spravovat to portfolio? Ono úplně dokonalý řešení to nemá a my to děláme pomocí vlastně týdenních reportů těch expertů. To znamená, každý týden ve středu nám všichni experti zasílají vlastně samozřejmě zpětně auditovatelný report, kde je vidět současná hodnota toho jejich projektu. A tu ten manažer to vlastně všechno zkombinuje a ručně aktualizuje tu jejich hodnotu. Tenhle systém má tu výhodu, že je zpětně auditovatelný a není to teda tak dynamický, že se můžete v pondělí podívat na cenu toho tokenu a v úterý se podíváte na cenu toho tokenu, podíváte se jednou týdně. Tímhletím jsme vlastně se docílili jako univerzálního a použitelného oceňovacího systému těch NFTček a snažíme se to stále rozšiřovat a propojovat všechny ty projekty. Tak, a teď asi nejdůležitější otázka, proč se přidat k tomu DAO jako expert a nehrát ty hry sám. Tak jeden důvod je profesionální zázemí. My se v Altliftu věnujeme tokenomikám, to znamená, že bychom měli být schopni rozpoznat nefunkční tokenomiku u nějakého nového projektu a vědět, že nemá cenu do něj investovat. Pracujeme s daty a věnujeme se i game designu. Další důležitý důvod je vlastně vyšší rozpočet. Jak NFT hry většinou fungují, vy tam musíte vstoupit většinou s nějakým kapitálem. Samozřejmě ta výhoda je, že ten kapitál můžete kdykoliv vytáhnout, takže to není tak, že něco ztrácíte a už byste to ty finance neměl nikdy vidět. A tady je ukázka vlastně ze Sorare, kde existují různé kvalitní karty. Ta zlatá je nejméně vzácná a ta unikátní černá je jenom jedna. A teď vy jste například rozumíte fotbalu a nemáte kapitál na to, abyste pracoval s těma modrýma druhýma nejvzácnějšíma kartama, takže používáte ty zlaté. A co vlastně Altlift nabízí, ta spolupráce je vám ten kapitál poskytnout bez páky a bez úvěru, samozřejmě s nějakýma podmínkama,
kde ty experti například fungují jako vzorný hospodář. To neznamená, že nejsou zodpovědní, jakmile to DAO schválí nějaký nový projekt, na kterým se chceme podílet a ten projekt se potom ukáže, že to byl scam, který nikdo neviděl, tak samozřejmě ty experti nejsou zodpovědní za to kolísání toho trnu a tyhle ty dramatické věci, ale jsou odpovědní za práci vzorného hospodáře. To znamená nestratit privátní klíče a tak dále. A v tom my jako Altly se taky snažíme vzdělávat ty lidi, používat hardwareové peněženky a tak dále. A nakonec je tam samozřejmě pro ty experty odměna za zhodnocení. To znamená, je tam za každý success zhodnocení, tak si část nechává ten DAO expert. Tak, tadyhle je QR formulář, který vás vezme na kontaktní stránku Altliftu, takže kdybyste měli jakýkoliv dotazy, může to být i mimo DAO, tak vás poprosím naskenovat a poslat tam. A nakonec samozřejmě dotazy, jestli máte nějaký. Prolítli jsme to relativně rychle, není čas na to zabrušovat do nějakých detailů, takže to když tak, pokud máte dotaz, anebo nám napište. Tak jestli nejsou otázky žádný, tak já vám děkuju za pozornost a předám slovo.